psychika, pohyb a hra vlastně pro mě jedno jest. To znamená, když se na to podíváme třeba takto. Každý ví, že taktika je uplatnění nějakých dovedností v herních situacích, v kontextu spoluhráčů, protihráčů. Takhle každý definuje taktiku. Ale pro mě taktika zároveň taky vlastně prezentací těch Kognitivních procesů ve hře, to znamená vnímání pozornosti, představ, myšlení, paměti, vlastně v té hře. A de facto pro mě je rovnítko mezi taktika a psychické procesy, nebo psychické procesy a taktika. Já už jsem vícekrát říkal, že obor psychologie sportovní hry týmové u nás v podstatě neexistuje. A od něčeho jsme museli začít. To znamená, abychom se vůbec mezi trenéry a řekněme externími psychologi, kteří se zabývají sportovní psychologií, abychom vůbec měli z čeho vít, abychom mluvili stejným jazykem, aby jsme pod stejnými termíny vnímali totéž abychom vůbec pojmenovali problémy, tak jsem vě, v, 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 vytvořil takový model kruhu, který je rozdělen na čtyři části a ten je východiskem pro mapování psychologie týmové hry a ty čtyři kvadranty jsou psychologie individuální herní činnosti, psychologie součinnosti, psychologie hráče a psychologie týmu. My jsme problematiku psychologie sportovní hry týmové rozdělili do takových čtyř oblastí. Pod pojmem psychologie individuální činnosti vnímáme, pokud uvedu příklad, Petr Čech chytá penaltu. Na to, aby mohl být úspěšný, musí předvídat. Na to, aby mohl předvídat, hrají zásadní roli psychické procesy nebo kognitivní procesy. To znamená vnímání, pozornost. Uh, paměť, představy a tak dále. Myšlení samozřejmě. Totež platí pro součinnost. To znamená, jestliže Jágr hledá svou geniální přihrávkou svého spoluhráče, tak se na této akci u obou hráčů podílí uh, kognitivní procesy a navíc tam musí dojít k nějakému souladu. To znamená, jestliže Jágr vyhodnocuje tu situaci nějak, tak ten spoluhráč musí nějak soucítit, tak aby tu situaci uh, vnímal podobně a jestliže Jágr svou přihrávkou překvapí soupeře, tak by neměl překvapit svého vlastního spoluhráče. Čili uplatnění kognitivních procesů v té souhře je pro nás psychologie součinnosti. Jestliže Petra Kvitová, dvojnásobná vítězka Wimbledonu, výborná hráčka, se dostane do určité krizové fáze svého vývoje, tak se na tom nepodílí jenom ty činnostní procesy, ale podílí se na tom celý obraz její složité a jedinečné a neopakovatelné osobnosti. To znamená, toto všechno bychom rádi zhrnuli pod subobor psychologie hráče. No a na závěr je tady psychologie týmu. To znamená, tým jako jednotka se chová jako sociální skupina a má svoji strukturu, má svoji, svoje role, svoji hierarchii, svoji dynamiku a pro nás je to samozřejmě důležitá součást vlastně té naší odbornosti, takže ta čtvrtá suboblast je psychologie týmu.